Čauk, já vás vítám u novýho Vlogmas a dneska to bude speciální díl o tom, jaký jsou moje oblíbené vánoční filmy a pohádky. Já jsem si sobě dala takový limit, že mám 3 minuty na to, abych si vybavila takový svý fakt oblíben vánoční filmy a na ty, který si prostě nespomenu, tak to znamená, že s těma Vánocema nemám tak extra spojený. Začneme tím nejoblíbenějším a to je určitě Sám doma jednička. To je prostě totálně pro mě vánoční, jak tam jsou nazdoben ty baráky a všude sníh a on je sám doma a chodí tam v té kapuci s bambulí a to prostě je film, který musím vidět po každý v prosinci. Asi druhý nejoblíbenější je Grinch a to si myslím, že jsou 2 skupiny lidí, buď ty, kteří ho milujou, anebo úplně nesnáší. My to máme takhle obě se ségrou, že jsme ho milovali úplně od malička a prostě je to úplně podle mě nádherný, jako, jak tam jsou takový ty trpaslíci s těma úškama a nosama a on je jakoby zlej a má ty velký chlupatý nohy a bydlí tam v té kouzelné vločce úplně na vrcholu. A že nejdřív je zlej, pak se z ní stane úplně hodnej a kamarádský, všichni ho mají rádi, tak je tam spousta sněhu a tak. A třeba je zajímavý, že Honza ten film právě vůbec nemá rád, takže já loni vo Vánocích jsem schválně vstala dřív a když jsem nám dělala nějaký chlebíčky a jednohubky jako na celý den, tak jsem si to prostě pustila u toho a tím jsem si úplně hrozně navodila tu vánoční atmosféru. Tak mi určitě dejte vědět, co vy, jestli to právě máte rádi nebo ne. Další krásný film, můj oblíbený, jsou Prázdniny. Tenhle film je americký, myslím, a odehrává se z části v Karlových Varech, odkud pocházím. Nejsem moc dobrá na vyprávění o tom, o čem jsou filmy, abych vám právě něco důležitého neprozradila, ale je to o tom, že je taková prostě černoška, která pracuje v nějakém obchodě a bohužel jí zjistí, že má rakovinu. A ona si řekne, že chce prostě utratit všechny svoje peníze a totálně si užít a jede právě do hotelu Pup v Karlových Varech a je tam jako úplně taková největší bohatá hvězda a všichni k ní vzhlíží. Takže to je úplně krásný. Pak další krásný film, podle mě, je na Netflixu asi novej z loňska nebo z předloni Princess Switch. To je o tom, že je jedna obyčejná holka z New Yorku a pak nějaká princezna z nějaký země a ta obyčejná holka z New Yorku je cukrářka a jede na nějakou cukrářskou soutěž do země právě tady ty princezny. No a oni dvě se tam potkají jako na ulici a řeknou si, cože, my jsme úplně stejný dvojčata. No a řeknou si, že si vymění role. Takže ta jedna je princezna je cukrářka a ta cukrářka je princezna, takže úplně úžasný, krásný příběh. Pak jedna taková jakoby filmová pohádka kreslená bych řekla, má to hodně vysoký hodnocení na CSFD, takže tak jsme na to narazili a jmenuje se to Klaus. Takový mladý kluk pošťák jede do nějaký země, kde jsou na sebe všichni hnusný, zlí, nemají se rádi, nemají rádi Vánoce a jemu se prostě povede dát celou tu vesnici jako dohromady, že všichni se tam mají rádi, jsou na sebe hodní a tak. A je to taková cesta toho, je tam vidět, jaký lidi jsou třeba různý povahy. Hrozně se mi to líbilo, to určitě chci vidět i letos. Takový film, který vás dojme a řeknete si, to je prostě hezký, takhle by to mělo na světě fungovat. Další můj oblíbený film vánoční je Pretty Woman. A je to asi můj oblíbený vánoční, protože to vždycky dávali na Nově ve 22:30 každý rok, takže jsme na to vždycky koukali na Štědrý den. Tam zrovna ten sníh není, myslím, ale mám to prostě s těma Vánocema úplně spojený. Další moje oblíbená pohádka je Mrazík, protože to byl oblíbený film mojí mamky a koukali jsme na to prostě každý rok. Teďko tady mám nějaký český pohádky, nebo český filmy vlastně. Přijde letos Ježíšek, to jsem objevila loni na Netflixu. Je to český film a je to prostě o takových těch českých Vánocích. Strašně moc se mi to líbilo, jak tam jsou taky různě světýlka a vyzdobená Praha. Teďko můj úplně nejoblíbenější z letoška, který vyšel asi myslím v lednu 2019 nebo 2020, nějak prostě úplně nový film, je Šťastný nový rok. Ten je opravdu úplně bezvadný, já už jsem na něj letos koukala třeba opravdu 10krát, že vždycky, když tady něco dělám, Gabinka spí, uklízem nebo tak, tak si to jenom tak pustím pro tu vánoční atmosféru.
A je to taky o tom, že tam jsou asi třeba 4 ženský a jejich rodiny a takhle se tam řeší vztahy a že někdo někoho podved a ten si najde někoho novýho a všichni spolu jedou do Tater, do hotelu a užívají si tam tu zimu a lyžování. To na mě prostě úplně krásně taky dejchlo tu vánoční atmosféru, je to úplně krásný, dojemný. Jedna paní tam je i těhotná, tak to prostě pro mě, která má teďko miminko, nebo Gabi už je přes rok, tak už to není takový miminko, ale prostě je to pro mě úplně jako krásný, no. Další film Snowboardiáci, ten už je teda starý, to ještě je z generace, když já jsem byla to někdy na Gimplu, to je možná tak před 10-15 let, že už to bude. A taky se to odehrává právě, nejdřív začíná to na Ježíška, a pak všichni jdou nahory a tam si užívají, tam velká parta a paří tam, takže to je úplná pecka. Pak Láska nebeská a to musím říct, že to vůbec nebyl můj oblíbený film, všichni na to koukali prostě vody jak živa. A já jsem se na to poprvé asi koukla před 2 rokama, jako jo, je to hezký, ale není to prostě pro mě takovej ten typický vánoční film, protože jsem na to prostě nekoukala od malička asi. A teďko tady mám ještě 4 český pohádky. První je Čertí brko, kterou dávali loni na Štědrý den. A to se mi tak strašně líbilo, jsou v tom krásné písničky a je to prostě opravdu nádherná pohádka, to vám můžu doporučit, jestli jste neviděli a chcete se na něco kouknout třeba na Štědrý den. Pak tady mám 12 měsíčků, to je taky moje jedna z nejoblíbenějších pohádek. Jsou mi tam sympatický všichni herci, to je pro mě hodně důležitý. Líbí se mi ta hlavní herečka Maruška, i pak tam hraje Žilková, takovou tu zlou macechu. Ta Mařenka vždycky chodí za 12 měsíčkama a je tam taky zima, les, tak se tam prodírá ve sněhu a no nádhera. A pak nesmím zapomenout na Anděl Páni 1 a 2. Radši mám teda 2, což je divný, to jsem nečekala, že budu mít radši nějaký druhý díl nějakého filmu, ale ta 2 se mi líbí hrozně moc, tam právě je třeba i Čert, Mikuláš, Anděl. To jste asi vlastně viděli, ale prostě to je krásný. No a pak tady mám takovou jednu kontroverzní věc, prosím vás, a to je 3 bratři. Taky jsou podle mě na světě lidi, kteří tu pohádku milují a kteří úplně nesnáší. A já jsem ten typ, který prostě nesnáším. Mně přijde tak jako divná pohádka, divný písničky. Tamhle kluk se zamiluje do Karkulky, který říká, že si ji vezmeš za ženu a ty Karkulce asi 6 a dávají si tam pusu. Vůbec se mi to nelíbí. Ale zase znám spoustu lidí, kteří to prostě milují a přijde jim to krásný. Takže mi když tak řekněte třeba, co na tom máte rádi vy, jestli si to taky nějak třeba časem oblíbím nebo tak. Tak jo, to bude k dnešnímu vlogmasu všechno. Napište mi určitě nějaký tipy na filmy, který máte rádi vy, já se na ně taky podívám a pak to zhodnotím se, jestli se mi budou líbit. Mějte se krásně, uvidíme se u zítřejšího vlogmas.